Vítám vás i s mou asistentkou Dianou v Bazar Shoppingu. Co dnes pro vás máme připraveno? Je to převratný vynález. Přejďme sem. Proč je převratný? Řekli jsem převratný, protože se dá dobře převrátit. Ale ne, tak to není. Je to skvělý vynález firmy Andolf Hilfer Otoman. Na co je dobrý náš Otoman? Otoman je geniální záležitost. Nemá mozek, nepřemýšlí, takže ani neodmlouvá. Můžete ho využít na různé činnosti. Tak například nemáte místo na parkování, zastavíte před vaším panelákem přímo na chodníku, spodní část Otomana obléknete do montérek, položíte pod váš vůz a auto má jakoby poruchu. Zatímco horní část kouká z okna a váš automobil hlídá. Je to skvělý vynález. To samozřejmě není všechno. Otoman má v sobě zabudovaný i mikrofon, reproduktor i magnetofon. Dokáže hlídat třeba vaše políčko proti škůdcům. Celé hodiny dokáže vykřikovat huš huš nebo kšá kšá. Je to skvělé. Ano, ano, ano. Pokud Otomana šikovně posadíte na chodník, aby mu nebylo vidět do jeho dřevěného ksichtu, je schopen vám vyžebrat i slušnou sumu každý den. V neposlední řadě vystojí i nudné fronty. Pořád opakuje, nepředbíhejte, stojím před vámi, jen mě poponeste. A to si myslím, stojí za to. Pokud zavoláte včas a objednáte si našeho Otomana, firma Andolf Hilfer vám dodá speciální edici tohoto vynálezu. Je to edice Otomana, který vám zahřívá vaši postel pod názvem Teplý Oto. Líbí se ti, Diano? No, je úžasný, bezkonkurenční celý ty. Zavolejte a objednejte si našeho Otomana.